Dobré prázdninové odpoledne, dámy a pánové. Zdůrazňuji v této chvíli to prázdninové, protože vysoké školy a věda a výzkum na vysokých školách, vědci a výzkumníci mají prázdniny. Prázdniny nemá Akademie věd, výzkumníci v Akademii věd, ale jak se zdá, tak prázdniny vyhlásila i tato vláda pro vědu a výzkum. Protože není v této chvíli nikdo, kdo by se Akademie věd, kdo by se vědy a výzkumu jako rozvojové oblasti ve vládě zastal. Podíváte-li se na v této chvíli jediný dostupný materiál, který je k rozpočtu pro příští rok, tak vysoké školy a Akademie věd mají téměř minus 3 miliardy korun pro příští rok. Podle neoficiálních informací to minimálně pro Akademii věd nebude až tak dramatické, doufejme, ale přesto Akademie věd zřejmě bude mít velké problémy, protože potom snižování už pro tento rok 2010 čeká Akademii věd ještě snižování další, což už bude znamenat nejenom omezení činnosti, ale zřejmě i propouštění. Je to fatální v této oblasti proto, že už v této chvíli se jako Česká republika setkáváme s fenoménem brain drain, prostě únik mozku. A jistý klasik říkal, že věda je výrobní silou. To si uvědomuje i Evropská unie, i země, nejenom v Evropské unii, ale i ve světě. Mimochodem, podpora vědy a výzkumu a inovací je současnou prioritou belgického předsednictví, tedy Evropské unie jako celku. A ve strategii Evropská unie 2020 je požadavek, ke kterému se přihlásil ale i premiér české vlády, a to je do toho roku 2020 investovat do vědy a výzkumu 3% hrubého domácího produktu. Tam to zdaleka nedosahujeme a jsem tedy nesmírně zvědavá, jak toho dosáhnout chceme. Přitom věda a výzkum je vlastně jediným nástrojem, který má jak stát, tak ale i regiony při podpoře inovací pro rozvoj zaměstnanosti a pro hospodářský rozvoj území. Protože inovace jsou to, co může táhnout hospodářský růst. Peníze vložené do této oblasti se skutečně vrací a dá se to dokázat, dá se to spočítat. Mimochodem, situace i současná ve vědě a výzkumu je docela fatální. Já jsem měla možnost být v Heidelbergu v Ústavu pro výzkum rakoviny. Ptala jsem se samozřejmě, jak mají zajištěno financování. Tento ústav, jeho součástí je velká klinika, velká nemocnice, kde tedy prakticky léčí pacienty s rakovinou na té nejšpičkovější úrovni, tak má institucionální financování, to znamená podporu z veřejných zdrojů, ve výši 80%. Naše Akademie věd má podporu ve výši 55%. To jsou naprosto nesrovnatelná čísla. Tak bychom zase mohli srovnávat ústavy, vědecko-výzkumné instituce v Evropě i ve světě s těmi našimi, které jsou skutečně popelkou. Otázka je, jak si tato vláda představuje podporu konkurenceschopnosti, co chce, aby bylo hnacím motorem hospodářského růstu a nárůstu tedy životní úrovně obyvatel. Jestli si myslí, že objevíme nový zlatý důl nebo nový ropný vrt, nevím. Myslím si, že věda a výzkum a inovace v České republice je přesně to, na co bychom se měli zaměřit, a sociální demokracie má vždycky dlouhodobé vize, dokážeme se dívat na věci v dlouhodobých horizontech, nejenom v horizontu jednoho volebního období, a proto odmítáme to čistě účetnické chování se k rozpočtu, tak jak to vidíme v této chvíli ze strany té současné vládní koalice a tak, jak o tom už mluvili moji předřečníci.